walk a lonely road, the only one that I have ever known. Don't know where it goes, but it's only me and I walk alone. I walk this empty street on the boulevard of broken dreams where the city sleeps. Zlatý těch
123 s razítkem žirafa získává poukázku na 2 metráky hnědého ledvického uhlí dle vlastního výběru. Blahopřejeme. Když ti řeknu, že tento dar nám věnovala cestovní kancelář Jana Hudková, co bys tak čekala, že by tam mohlo být, když se nepodíváš na to, co tady je napsaný, jo? Možná ti někteří z nás budou závidět, protože se letos podíváš na kabáty. Blahopřejeme. Další výherce má vstupenku s číslem 217. Tak jsou to taky ty tanga. Tak doufám, že bude mít větší radost. Aspoň větší než ty. Blahopřejeme. 168 s opicí získává dárkový poukaz na 4 železniční betonové pražce. Vážení přátelé, hlavní cenu hasičského plesu 2020 získává skutečně los s číslem 11 a má razítko žirafy.